on dodržuje léčebný režim. Dovolte, pane, no to je ne. Nechte si to. No tak Bohuši, co děláš? Ta mě zničí. Pardon, já, promiňte. To je podět, co? Já za to nemůžu. Měl být Košicích dneska. No promiňte. Jsem trhnul a všechny šaty nám vyházel oknem. Jenže já jsem z léčebného dozoru a prosil bych vaši neschopenku, paní Fibichová. No jo, ale já ji mám na věšáku v kabelce. Bohuši! Já potřebuju kabelku. Ty mlč. To je pro mě, pane Fibich. Nedělejte ze mě vola. Na co potřebuje kabelku? Mám tam neschopenku, Bohuši. Vaše žena vnímá neschopenku. Jakou neschopenku? Ta je schopná všeho. No, to on je schopný. Co děláš? No, to se mi snad jen za to. Mi to. Tam, tohle, tam. To se mi ještě taky, nestalo. Pane Fibich, uvědomte si, že jsem tady jako úřední osoba. To se mi právě hodí. Vy budete můj korunní svědek. To je celý Bohuš. Korunní svědky on miluje. Podívejte se. Pane Fibich, nezatahujte mě do svých soukromých záležitostí. Já mám před sebou ještě spoustu návštěv. Bohuši! Já potřebuji neschopenku vaší ženy. Otevři! A vypadnout. Slyšíš? Dokud od vás nebudu mít prohlášení, tak se mě nedostanete. Jaký prohlášení? Že jste přistili in flagranti. Bohuši, neblázni. Nezlobte se, ale já žádný prohlášení psát nebudu. A kategoricky vás žádám, abyste mě otevřel. Otevři! Až splníte moje podmínky. To je číslo, co? Je to starý poděs. No to tedy je, to je Bohuši, situace. Přestaň s tím teátrem. Ty mlč, děvko! Myslím, že jsem tu ložnici vytvořil proto, aby se s ní válila s cizíma chlapama. Ty mě zničíš. To tady manžel dělal všechno sám. No, no on je manžel šikovnej. Podívejte se na to šufle. Pěkný, že jo? Pěkně to vypracoval. Helejte. Nemáte cigaretu? No to teda no, nemám, nemám, protože jsem přestal kouřit a vám bych to taky doporučoval. No, to jsme čudu teda. Ale mohl bych vám nabídnout takový šidítko. Podívejte se. To jsou párátka? No, párátka. To já žvejkám místo cigaret. To je moc dobrý. Nabídněte si. Tak to zkusíme. Aspoň bude nějaká sranda. No, sranda to nevím. Tady. Prosím. Děkuju. Prosím vás, řekněte mi, to žvejkáte pořád? No, pořád. Dáme se na to, co říkáš, lásko? Ale nedáte. No, cigareta to není. To teda vážně není. Moment. Je to dobrý, z nejhoršího jsme venku. Brečí. Jak dlouho to může trvat? No, dokud nevylíže skleničku medu. Minule řval hodinu. To ne, to přeháníš. To byla věčnost. No, protože jsi ležel v šufleti. V šufleti? Tady v tomhle. Čověče, jak jste se tam vešel? Pane, když jde do tujího, tak se vejdete i do šuplíku od stolu. Slyšeli jste něco o přírodní výživě? O čem?